Klidu. Jeď! Ty krávo, to je čůrák. Ty píčo. Ty vole. Ty vole. Ty krávo. Ty vole. Ty píčo. Ty vole. Ty píčo. Ty vole. Mám to tam, ty vole. To je celý, ty vole. Ty píčo. Ty krávo. Ty píčo. Co páteř, vole, dobrý? Ty píčo. Ty píčo, vole. A Dan je v prdeli, vole. Ty krávo. Ty vole, jste magoři. Já bych ho tam ani neposílal, že oni nechci, vole. Ty krávo. To postavilo, no. Ty vole, ale jak svině, ale ty vole. Prdele, to jsem nasranej. To je v píči celý děčko. To je v píči, no. Ty píčo. Teď je tak podval. Ty krávo. Ty vole, buď rád, že seš celej, ty vole. Ty krávo.